Tak těch důvodů, proč jsem si vybral CEMI, je několik. Jeden ten hlavní je, že jsem hledal obor bezpečnosti a právě našel jsem na internetu, že CEMI je jedna z mála škol, která tento obor vyučuje. To je jeden zásadní důvod. Druhý důvod je ten, že jsem koukal i na reference a CEMI má velmi dobré reference. Třetí důvod je, že má mezinárodní akreditaci a v dnešní době velmi důležitý důvod byl i ten, že studium na CEMI je 100% online. Tak samozřejmě to bylo velmi, velmi obtížné. Musel jsem tomu věnovat mnoho víkendů, mnoho nocí. Díky teda své manželce, tak jsem to všechno zvládnul a zároveň bych chtěl pochválit i lektory na CEMI, kteří byli velmi vstřícní, reagovali vždy rychle na zaslané úkoly a já mohu uvést na příklad, kdy jsem posílal něco o půlnoci a již v 6 hodin ráno jsem měl zpětnou vazbu od lektora. Takže bylo to těžké, ale nechalo se to zvládnout. Přínos pro mě je jednoznačný a spatřuji v tom, že jsem se naučil mnoho nového v oblasti managementu a i v těch odborných předmětech jsem získal nové praktické zkušenosti a zároveň je třeba podotknout, že člověk vlastně získá i určitou výhodu na trhu práce, takže do budoucna vidím obrovský přínos v tomto studiu. Já jsem o tom přesvědčen a věřím tomu, že tomu tak bude. Jednoznačně já bych ho doporučil tomu, komu nejde pouze o to získat nějaký další titul, ale k tomu, kdo se chce něco nového naučit, získat nové poznatky v oblasti managementu i v odborných předmětech.